Ahoj, zdravím vás, doufám, že mě slyšíte a dneska se tady zahrajeme Star Stable. Kdo by tu hru neznal, no tak je to prostě hra, kde se jezdí s koněm a plní se tam různý úkoly a tak. Takže jsou tady i jiní hráči a čekejte chvilku. No, dobře. Tak omlouvám se za přerušení a asi můžeme jít na to. Takže my, jak tady vidíte, máme tady mapu a máme tady mapu tamhle, čekejte, tady, jak to teďka krouží, tak tam je jakoby Fort Pinto, tady je jako spousta, myslím si, že někteří z vás tu hru určitě budou znát, ale tady je jakoby spousta, jak to říct, prostě zemí, světu, takže my se teďka můžeme někam vydat, a nebo možná to bude i příběh, nevím, uvidíme. Já mám i stáj, kde mám jako víc, toho, víc koní ještě, ale my se teď vydáme, jestli se koukám dobře, tak se vydáme teda tady sem do toho záhadného města, protože tam jsou docela dobrý koně. A jo, my potřebujeme asi tady tudy. No a tady to asi bude nějak půl hodinky nebo 20 minut, uvidíme. Takže jo, tady jezdí nějaký i náhodný jezdci. Ta hra se prostě jmenuje Star Stable. Je zdarma. Žádný poplatky na ní nemusíte platit. Ale pokud teda chcete Star County, což se tomu říká Star County, ale za to se kupují koně, ale když si koupíte Star Ridera, tak to bude lepší. Protože pak budete moct všude různě po zemích jako já. Tohle video spíš jako tak trochu pro holky, nevím, možná nějaký kluky to taky zajímá, no. Ale je to spíš holčičí hra. Já se teď musím vydat touhle cestou. Jestli jedu dobře, jo. No takže já doufám, že mě teď slyšíte, že jo. Já totiž už mám trošku lepší zvuk než minulé. U těch tanků tam to bylo takový hrozný, protože už mám takový trošku lepší mikrofon. No ale my se podíváme do tohohle města. Jo. Přesně do tohohle města. Vidíte, že já mám takovýho měsíčního koně. Tady se zastavíme. Protože jsme právě u rozcestí a tak aby jsme tam jenom trefili.
Tak, my takhle potřebujeme nahoru krásně. Tak. Jsou tady i jako příběsy, můžu se někam svíst i jako příběsem, akorát já vám chci ukázat všechno tak, jak to tady funguje. A teďka nevím teda... Jo, ve městě většinou jezdím pomalu, protože ono je to pak těžký. Když se třeba nabourá nebo tak... Jo, tudy. Vidíte, už tam jedem. Kůň takhle umí i krásně něco přeskočit. Tady to je hodně strmý. No. Takže... Moc rád bych byl taky za like a odběr, pokud ho teda ještě ani nemáte. Tak. A jak můžete vidět, už jsme dorazili do té země. Tady to teda nejsou... Tam přede mnou vidíte jednoho koně, takže to není hráč. To není hráč, to je kůň, který jsem se tady pojmenoval. Tady ten vedle mě. Že jo? A tady ten vedle mě ten kůň. Ty tady už prostě byly v té mapě. Tady ta mapa je celkem nová. Odemkla jsem je taky celkem nedávno. A tak no. Takže my bychom po té mapě mohli... Tady jsme, vidíte tu šipičku, jak to dělá? Tak tady jsme. A až si prohodíme tuhle mapu, tak bychom mohli jet tudy takhle zase zpátky přes to město Firgrow a mohli bychom pak dojet do... Ne, mohli bychom jet... Mohli bychom jet... Já vám cestou i můžu ukázat všechny města země a tam, kde mám taky stáj, tak vám to tam můžu taky ukázat. Takže takhle bychom pak mohli jet a budeme to mít hodně dlouhý, no. A tady bychom to mohli zakončit, ale já už to nebudu zdržovat a můžeme jet. Tak jo, můžeme si to tady prohlídnout. Tak, slyšíte mě? Halo. Jo, omlouvám se za přerušení, mě to tady trošku blbná. No a tady teda už jedem do té země, kde by měly být ty zázrační koně, když pojedeme tady tudy nahoru, teda asi myslím. Jo. Tak když pojedeme tady přes ten krásný most, není to těžký to ovládat, vždycky dvojitým Včkem se jede dopředu. To naskočím. Dvojitým Včkem se vždycky jede dopředu. Tady další ten kůň, co tady přidali. Prostě říkám, to jsou ty samostatní koně, kteří tady prostě už byli. Takže dvojitým Včkem se jede dopředu, Skem se takhle couvá, takhle Včkem dopředu, Dčkem do strany, teda doprava,
a doleva Ačkem takhle. Takže není to jednoduché, není to těžký. A teďka vám ukážu něco, když jste si stali, když tady skočím. Slyšeli jste ten zvuk? To prostě udělal ten buben, jakoby. A tady to je jakoby takový národ, já tomu říkám národ koní. Národ koní. Tady s tím si můžeme zahrát nějakou hru. Jak jsem říkal, jsou tady takový questy. Teďka máme pozbírat, jak vidíte na té minimapce, teda vidíte, kde je minimapka, ty kolečka žlutý. Tak to je vždycky takováhle stříbrná věc. Tak. A no. Tady vidíte, tady jich je víc. Já si to takhle beru. Další. Tak a už máme 3 z 5. Takže potřebujeme už jenom 2. Tak. Tady, jo, tady. Tak a teď už jsme to splnili a už tam bude mít nad sebou ten zelený jakoby vykřičník. Moc rád bych takhle udělám. Jo, teď si můžeme zahrát další hru s dalším hříbetem, ale já bych udělal další díl tohle Star Stable a projeli bychom si ještě něco úplně do nečista, všechno. Můžu dát i víc dílů, abych vás to úplně do nečista naučil. Skáče se teda takhle mezerníkem. Třeba s hříbětem si něco můžeme zahrát. Tady totiž i hříbět. Jo, no já jsem zapomněl, tak vás to pak vyloučí, protože se skočilem z moc velký výšky. Ten kun neumře, ale prostě vás to jenom vyhodí zpátky. Když je to menší výška a skočím třeba tady, tak se mi nic nestane. Jo, takže to je zase někdo jiný. Já udělám moc rád další díl tohle Star Stable, ale chtěl bych, aby na tomhle videu bylo minimálně aspoň 100 lajků a určitě nějaký odběry a pak by jsem určitě chtěl, nebo pak by jsem určitě teda udělal pak by jsem určitě udělal no prostě další pokračování tohohle Star Stable, jak to říct. Tak teď si zahrajeme s hříbetem takovou hru. A rychle, musíme rychle, protože teďka ono jakoby musíme rozbít co nejvíc takovejch misek prostě z keramiky, aby vidíte nade mnou, tam je kolik počtu má to hříbě a kolik já. Takže my musíme mít na konci nějak víc než to hříbě. Hříbě samozřejmě má 18 už, ale to se mu nemůže podařit nás dohnat, protože no, vyhráli jsme. Vidíte, tam ten zelený vykřičník, to znamená, že jsme vyhráli a za to vždycky získáme odměnu, třeba jako nějaký takový coiny nebo nějaký peníze. Tak. A teď
bychom mohli teda vyrazit odsud až někam sem a tam to ukončit. Co myslíte, co s tím něco můžeme ještě udělat? Tak. Asi akorát vyjde na půl hodiny. Tak akorát já si musím vzpomenout, odkud jsem přijel. Jo, aha, už vím. Tak, teď se jakoby zase objevím v tom, skočím. Teďka tady už jsem jel, ne? Jo, tady jsem vám vlastně ukazoval toho koně. Každou středu tady vycházejí nový updaty. Takže každou středu tady vycházejí nový updaty a pak se ta hra víc a víc vylepšuje a přibývá prostě ještě víc a víc vymožeností. Tak my... Ne. My jdeme úplně někam obráceně, my se musíme na cestu vrátit nějak tudy. Takže musím zase zpátky, bohužel. Trefil jsem prostě špatnou cestu, no. Se dá dělat, chodí tady i jeleni. Jo, ještě. Odkud jsme přijeli? Tady možná, že jo. Jo. Takže tady jsme přijeli a můžeme se pak vrátit. Samozřejmě vám taky můžu ukázat, jak je to s přívěsem. Jak nás může prostě přepravit někam jinam. Určitě doporučuji těm, co tu hru budou začínat úplně jako nový, tak doporučuju prostě, abyste tuhle hru měli, musíte jít na stránky, už jsem zase to městě, musíte jít na stránky prostě na Google nebo někam zadáte starstable.com anebo starstable, prostě založení nového účtu, tam si založíte nový účet a dáte si, tam někde budete mít prostě instalovat hru, někde tam. Já vám to pak všechno ukážu na internetu, jak se to dělá, ale to až někde příště. Takže teď musíme... Ne, to je jiná cesta. Takže my musíme ještě... Nemusíme... Jo. Tudy? Jo, asi jo. Takže my teďka pojedeme tudy a... dostaneme se tam, jak jsem vám ukazoval. Tadyhle. Podle toho, že my jsme tady, tak vidím, kde to je. Prostě docela dobrá grafika, docela hezký to je. Není to žádný rozmazaný a tak. Pokud máte dobrý počítač, tak to nebude problém. No.
A navíc Star Stable se prostě u něj pořád nějak zvětšuje ta mapa a tak. Takže furt budou přibývat další a další mapy prostě k odemčení. A odemknout mapy si můžete pomocí questů, ale hlavně nejdřív musíte mít dost XPček, aby prostě dost XPček tady nahoře, jak to mám, tak já si tam můžu zajet a tady to je, že mám 15. level. Jo, ne dost XPček, ale levelů. Dost levelů musíte mít. Třeba já ještě všude všechny mapy odemčený nemám, protože ještě musím mít víc levelů. Ale jak vidíte, tak ta čára, až bude tady, tak úplně tam, tak se mi zase další level doplní. Tak, teďka budeme tady projíždět tuhle s tou oblastí, tady tím městečkem takovým. Můžete se v té hře i kupovat koně, to říkám. Jsou tam i nakoupení. No. Teď jsem sem samozřejmě zase rozhlídnout kudy. Jo. No, tak už zřejmě vím kudy. To už teď asi trefím bez mapy. No. Promiňte, teď tady bude na chvilku nějaký hluk. Jo, takže tuhle cestu už já znám. Tak my můžeme vzít i tudy jako nelegální cestou. Aha. Jo, vidíte, tady prostě útesy. My pojedeme teďka přes jeden most, který si prostě zkrátíme cestu tudy, když pojedeme. Tak se k němu prostě zkrátíme cestu, no. Tak tady je takový cirkus, tamhle vidíte ten stan, ale to vám třeba řeknu až příště. Mám takovýhle krásný koně. V příštím videu vám můžu i ukázat třeba, jaký všechny koně mám a tak. Jestli sledujete můj kanál nebo už jste viděli moje různé videa, tak víte, že taky dělám někde se šlajchem a no. Tak. Je tady vidět trošku nějaká taková mlha. No, vidíte teďka podle toho, jestli vidíte, kde je moje, kde jsem, tak tam je takový lesík. Tady ten les se mi docela líbí. Budu tady jako běhat i ve verky. Tak. Teď jsme jako dorazili do města.
Tak, teď je tady skoro furt mlha. Nebo teda tam na tom úseku jediném byla. Myslím si, že tady v té zemi už bychom to mohli ukončit. Jo. Takže takhle. Příštím videu se můžeme zase vrhnout na další 2 země, ale to ještě víc důkladnějc. Tak. Tady to město jsem taky dřív měl zamčený, ale teď už ho mám odemčený. Jak vidíte, tak tady to vypadá celkem hezky. Prostě na pro mě nějaký jakoby altán, nebo nevím, jak se tomu říká. Jo, tady je taky prodejna koní. Tady se celkem často konají prostě nějaký akce takový. Jo, můžu třeba tady. Hele, víte co? Ne. Víte co, já vám ukážu závod a tím pak skončíme, jo? Tak jo. Já vám ukážu, jak umím závodit a tím to pak můžeme skončit. Jo, vím, že byste možná ještě chtěli, ale... No akorát bych se musel podívat... Bych to musel otočit... Aha, tak ten závod je přímo za touhle budovou. Jo, asi jo. Jo, tady je. Takže tím závodem to potom ukončíme. Do tohohle závodu nic nebudu říkat. Hledám nějaký něco. Tak si ho užijte. Jo, při závodě pak dostanete hodně XPček k koni. Když to umíte teda. I nějaký ocenění pak dostanete. Závody si nemůžete určovat, to vám prostě určuje. Ty závody si i postupně můžete odemykat. Jo, u nějakých závodů je potřeba prostě to znát, abyste prostě... Já, když jsem tenhle závod začínal, tak taky jsem nebyl úplný profík a třeba jsem do té vody spadnul, jak jsem to teďka přeskakoval, jo, takže... Jo, teď jsem se třeba bouchnul, protože tam byla ta červená. Jinak, když budete skákat hodně často za sebou, tak to nemusí dopadnout dobře a nemusí se vám prostě podařit potom zase znova skočit hnedka. Protože skákání hnedka za sebou, kdyby skákání hned za sebou, tak prostě nejde. To vám pak tím mezerníkem neskočí. Jo, a jinak kůň umí skákat jenom při běhu. Jinak to v téhle hře nejde. Tak. A teď konec.
Jo, vidíte, já jsem měl tady vlastně čas 104, 1 minuta a 47 sekund. A tím si právě takhle i trénuju toho koně. Teď se koukejte. Jo, tady prostě mám ty různé výhody toho koně. Teďka tohle to udělal, protože jsem se ho upgradeoval na nový level, takže bude ještě víc rychlejší. Jo, prostě já, když tady kliknu na C, tak tady máte mě jako postavu, kolik má všechno XPček a tak. Tady máte koně, že je na 7. levelu. Tady je, jak moc se o ní staráte. Já si teďka platím Festa takovou nájemnici, která mi to tam jakoby dělá. No a my jsme skončili tady v tom městě, takže příště se objevíme tady, přímo na tomhle placu s tou paní, kde jsme závodili. Ty závody se pak můžeme sjet ještě znova a pak se můžeme prostě podívat tady různě po nějakých zemích. No to je jedno, to vám pak příště řeknu, ale připomínám ještě jednou, když dáte na tohle video 100 lajků, tak příště budu taky točit něco ze Star Stablem. Jo, tak dobře. Tak zatím čau a mějte se.